everybody. Crazy? Takže želva. Lidi, já jsem Creeper28 a vítám vás u dalšího vlogu. Rovnou se hlavně vyvrhneme na dnešní témata. Téma number one, hej! Jaký je můj názor na reklamy na kanály, na videa, v komentářích jiných lidí? Podle mě je to jednoduše sračka. Představte si, někdo udělá video, dá si na tom práci a potom si někdo přijde a vyšle mu do komentářů natíká pozvánku na svůj kanál. Podle mě je to dost strašný. Někdo si na tom videu dá práci, má hodně zhlédnutí, hodně lajků a někdo toho využije, navíc ještě bez povolení toho, kdo nahrál to video a dá sám reklamu na svůj kanál. Ježišmarja, do prčit, sakra. Podle mě je to prostě strašný, jestli tohoto někdo dělá. Další téma. Chtěl bych v nejbližší době udělat video, ve kterých bych odpovídal na vaše otázky. Takový task. Tímto vás tady chci požádat, ty krása, já v každém videu po vás něco chci, abyste navštívili můj Ask.fm a jednoduše mi tam nabouchali nějakou otázku pro mě, abych měl do vašeho videa na co odpovídat. Už dlouho se neměl takové klávesnici v ruce. Další téma. V minulém vlogu jste si mohli všimnout, že na konci bylo takový odkaz, odkaz na nový kanál. V podstatě na nový kanál Parchanti. Jenomže už se to nemenuje Parchanti a je to úplně nový kanál, který se jmenuje Crossfor. Když si říkám, nebylo jednodušší normálně ten kanál přejmenovat a mohly tam být i ty předešlý videa. No, to by asi mělo dojít ještě předtím. Každopádně na to dohodování už je pozdě. Tímto vás tady chci pozvat na nový kanál Crossfor.cz. To jsou vlastně noví Parchanti, já, Smooky, Mlíko, Kiri, Klavol, Pepsi, tam budeme nahrávat videa. A ten kanál nebude jenom o nás, bude to i o vás. Takže jestli se tady vyspávka, ale... Takže, pokud byste teoreticky měli zájem s námi natáčet videa, ať už to jsou let's playe, vlogy, tutoriály, nebo cokoliv, napište nám, ne mě, nebo Kirikovi, nebo Blíkovi, napište do soukromých zpráv na Crossfor, pokud byste měli zájem natáčet na ten kanál videa. Všechno ostatní je v úvodním videu toho kanálu, tady bude odkaz na ten kanál, nebo na to úvodní video. Teď nevím, jestli to... Tam je stačí na to místo, takže to radši udělám takhle. Takhle, tady nade mnou bude odkaz. Tady takhle bude odkaz a tam je odkaz na Crossfor. Pokud byste tedy měli zájem s námi natáčet, nebo obecně natáčet na ten kanál, napište do soukromých zpráv tohoto kanálu Crossfor. Více informací v úvodním videu tohoto kanále. Tohoto kanále, co je to sakra dostalo za slovo? Toho kanálu. To kráso, jo, budu šepátek, Bože, ani nejde tak strašně jsem rád, že už je pátek. Nejde ty pátky nějak často? Víte, nejoblíbenější část celého týdne moje je právě pátek. Proč? Protože v pátek, víte, že další den můžete spát třeba do 12, což já teda sobě udělám. A víte, že předávám ještě jeden den, že prostě předávám víkend a je to zkrátka úžasný. Další otázka, co si myslíte, že podle vás, co dáš nakonec? A i v tomto videu si okomentíme nějakou tu televizní reklamu. Tohletu reklamu nejenže všichni znají, ale všichni znají její výrobek. Já se teda jdu pro šálu, teď konečně mám cestu volnou na rozdíl minulýho dílu. Přelíkat si už nebudu. Tak si sundám. Tak. Je to reklama od Skittles! Pojďme se tedy na to mrknout! Hmm.
Skittles, ovocné žvíkací bombóny. Nadoj duhu, ochutnej duhu. Tato reklama mě pobavila. I víckrát, když jsem ji viděl. Že se tam do jako, že Rastaman dojí žirafu. A padají z ní takovýhle barevní bobulky. No, to už je jedno. Tato reklama se mi líbí, je vtipná, takže ji dávám, vzhledem k tomu, že jsem se úplně nezvracal smíchy. Nemáte pocit, že mi není rozumět? Rozhodl jsem se mimochodem, že na konci každého videa udělám takový shrnutí, to, co po vás budu chtít, abyste mi napsali do komentáře. No, tato reklama mi teda přijde dobrá a dávám jí 9 bodů z 10. Okej! To bychom měli, co ještě dál? Mám tady ještě něco. Vidíte zvláštní, že vždycky, když takhle si do toho napíšu těch témata k tomu, tak mi to nikdy vyjde tak, že je těch témat moc a někdy zase, že jich je moc málo. To je divný. No! Takra, proč už to mám pořád na sobě? To se mi líbí, víc to ne. Další téma. Všichni jistě znáte takovou tu hlášku, která je teďko na Facebooku docela oblíbená. Ryba je kámoš, ne žrádlo. Kachna je kámoš, ne žrádlo. Okurka je kámoš, ne žrádlo. To se mi povedlo dobře hodit. Znova. Okurka je kámoš, ne žrádlo. Pro boha živýho. Jako, nechci být krutej, nebo necitlivej, ale tohle to vymysleli nějaký vegetariáni, aby se lidi přidali k ním a taky nejedli maso. Jenomže pochopte, že maso jí lidi už od pradávna. A určitě ne jenom tak pro srandu králíkům. No, králíci, králíky jedí taky. Jíst maso provází člověka od pradávna. Tak se to za slovo. Od pravěku. Proč nám teda najednou tyhle ty videa říkají, abychom ho přestali jíst? Jak říkám, nechci být necitlivej, ale nejíst maso? What? Maso potřebujeme. A já to beru takhle. Asi víte, co je to potravní řetězec. A představte si, nějaký zvířata jedli lidi. Nevím teda, co jedlo lidi, nevím, jestli mamuti jedli lidi, jestli byli taky masožraví. Ale něco, nějaký zvířata určitě i lidi sežrala. Nebo si představte, to zase trošku odbočuju, ale je to taky k tomuto tématu. Nějaká pohádka stvární vlka. Proč je vlk zlej? Protože chce sežrat karkulku. Ale co když má vlk hlad? Co když ten vlk třeba už týden nejed a potřebuje se taky najíst? Co byste dělali vy, kdybyste týden nejedli? Člověk i zvířata jíst potřebujou. A maso je důležitou součástí jídelníčku. A v každý pohádce, hned jakmile někdo chce někoho sežrat, je on ten zlej. A teď on může mít taky hlad. Ale jíst zvířata a maso, to je normální. Nejíst to, to je nenormální. Vrátím se tady k tomu, že třeba kachne kámoš než rádlo. Tady pořád dělat ta okurka. Jako jo, je to roztomilý. Ale rozhodně není důvod si kvůli tomu kazit jídelníček. Nebo, já nevím, maso je taky v mase, myslím, vápník maso není. Je tam bílkoviny, který potřebujeme ke stavbě svalů. A kdybychom tohleto nejedli, to pravděpodobně budeme nějaké vyšece, bezdíbe, povnudy, který jsou jenom kost a kůže. A to je, že se nechcete. Nebo jo, jestli jo, tak já vám to nebráním. Ale teda rozhodně nechci. Takže vegetariáni, ne. Vegetariány, proto já nehlasuju. A ještě jedna věc. Tohoto jsem viděl u jedněch cápků a rozhodl jsem se, že bych to mohl taky vyzkoušet. Upozorňuji, že to není můj nápad. A nakonec teda to shrnutí, co po vás budu chtít, abyste mi napsali do komentářů. Co máte radši? Snapback nebo snapfront? Pro ty, co neví, co to znamená. Je to vlastně, jestli máte radši kšilu dozadu nebo dopředu. Vy asi víte, že preferuji kšilu dozadu, protože jinak mi ty čepice prostě nejsou. Další teda, co po vás chci, je, abyste mi psali na můj ask, který bude v popisku videa, ty otázky, na které bych mohl odpovídat. Potom asi, jestli mi rozumíte, měl bych mluvit pomalejš. No a to je asi tak všechno. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Pokud jste se vám líbil já i toto video, dejte mi odběr. Pokud se vám toto video nelíbilo, dejte dislike a napište oranžový komentář, nebo ten dislike klidně dejte. Já se s vámi tak tímto loužím a mňau, mňau, mňau.
Just another wonderful dancing here.